pustit. Tak podrž kameru. Držím. Zápasy s Dustym. A budou nezdrž. On do nich chce drhat. A začala vaše, se tam přiblížíš, jo? Teď je Anča tlustá, teď hubená. Tlustá, hubená. Tlustá, hubená. And close your eyes. Teď vám neukážeme, kam jdeme. A teď zase jo, a teď ne. Jdem na náš baráček. Jdem na náš baráček. Sušenko. Párečku, teď ne. Koukejte na něj. Je to malý čert. Tady. Půjdeš ho. Tam nezdrhneš. Tam ne. Dusty furt zdrhá. To je bájo teda. Kubo, tak já budu za kamerou, jo? Teď chvilku. To je ale neřád. Pořádně ho prokousej, pořádně. On tam leze asi rád. On běžel, já ho nevím. Dustyku! Dusty! Ne, teď ho nech. Dusty! Jo, s ním si můžeš hrát. Hele, Párečku, pohlídej ho, já mu jdu pro paní Prasákovou, jo. Kubo, mám blbou zprávu. Ne! Paní Prasáková je pryč. A něco tak si jít do boudy? Ne, já jsem jí prohledala. Ty boho! Jako? Páreček jsem, ne? Civilní jméno. To já to dám na YouTube. Ne. Sušenka. Chcete vědět, jak se jmenujeme civilním jménem? Páreček a Sušenčička? Tak začneme s Sušenkou. Neřekneme vám to. Ahoj, já jsem Sušenka a moje reální jméno je Sušenka. Ne. Což to není pravda, akorát, že my nechceme prozrazovat svou identitu. Takže... Myslím si. V jednom videu to bude. Určitě se na nás nezapomeňte koukat každý den, když vydáme video. Čau vás, lidi!